No vypadá to. Jdeme úplně. A Lenka se strašně bojí. Já tam to není babička. Oni se bojí, tam jsou. Jo, peří, ale to je babička s dědečkem, to jsou... To je babička s dědečkem, vole. Je to babička s dědečkem. Tam to není. Ježiš, půjdeme. Lenka strašně těžce dneska trápí, dneska je víc vystrašená než já, co říká tam udělám. Kdyby nás šláhla, ona bych ho tak šláhla, ne? Nešláhla bych utíkala radši. No, takže půjdeme k nám, jdeme na bíčku, na boťák. Já mám rád vařené víno červené. Tak, už jsme na novém roku. Už je rok 2009. Už je nový rok. Můžu? Ano. Takže chtěla bych všem popřát úplně všem do nového roku. Všechno nejlepší. Moc ten tvůj zub nevycenil. Všechno nejlepší. Odznova. Takže chtěla bych popřát do nového roku úplně šťastný rok 2010. A už 2009? Žádný rok. Jo, takže prostě do roku 2010.